Valičníci, tady Quadrax. Dneska si povíme něco o runě of Refinement ve hře Last Epoch. Tuhle runu, stejně tak jako rune of Shattering, stejně jako ostatní runy, najdete ve Forgingu, který si otevřete klávesem F. A vpravo dole máte šestihran, na který si kliknete na tuhle tu šestihranou ikonku a najdete si tam druhou runu zleva, která je se žlutým symbolem a jmenuje se Rune of Refinement. Tato runa nám dělá velice zajímavou věc, protože nám přerolovává velikost vlastností, které máme na itemech. To znamená, přerolovává nám to rozpětí těch vlastností na tom itemu, toho daného afixu na daném týru. Každý affix, čili vlastnost, třeba spell damage, nebo elemental damage, melee attack damage, melee physical damage a podobně, tak má několik týrů, čili několik úrovní. Každý týr, na každém týru má tento affix rozpětí třeba elementální damage, třeba od 20 do 30%, zvýšená elementární damage od 20 do 30% na týru 1, na týru 5 už to bude třeba 50 až 70%. Tak a právě toto rozpětí přerolováváme pomocí této runy. Velice zajímavá věc. Nicméně má to jednu nevýhodu, protože tato runa nejenom, že nám žere forging potenciál, který máme na daném itemu, ale další věc je ta, že nám přerolovává random všechny afixy, které jsou na tom daném itemu. To znamená oba prefixy, oba surfixy přerolovává. To znamená, že například u jednoho afixu nám může přerolovat v tom rozpětí třeba tu horní hranici, ale na druhém afixu třeba nám to naroluje tu spodní hranici. Takže je to takový trošku challenge občas, ale je to super záležitost, protože potom, když dropnete nějaký exalted item, který má vysoký forging potenciál, třeba 40, 45 a podobně, a ty hodnoty na těch daných týrech, těch vlastností jsou na té nižší úrovni, tak se to určitě vyplatí zkusit přerolovat a získat tím ty vyšší hodnoty toho rozpětí té vlastnosti toho daného afixu na tom daném týru. Takže to je asi všechno k této runě. Doufám, že vám tato informace pomohla a zatím se mějte. Ahoj.